Lukas Jaroslav. Poptám se nezbytně jak Kostelec. Velice pěkné tratě, těšíme se moc. Lukas Jaroslav, Evo 9 Mitsubishi. Desítka. Thank you.
dřevěný. Lumír Firla. Zdravíme také. Můžou si vás fotografovat venku i fotografovat. Jaké to bylo? Lehce zhodnocení. Moc krásná soutěž, moc krásné rzety a myslím, že i výsledek se nám povedl. Super den. Tak se startovním číslem 14.